Pozor! Teď! Už brzy začne rekonstrukce Rychnovského atletického stadionu. Tady dobře vidíte, že je ve špatném stavu. Když zaprší, tak na Antukovém oválu stojí voda. Obrubníky jsou popraskané a vytrhané, oplocení dosluhuje. Je to už prostě v takovém stavu, kdy si základní školy i ty sportovní oddíly zaslouží něco nového tady, přizpůsobit to současné době, hlavně obnovit tu běžeckou dráhu a dát to trošku do pořádku. Tohle jsou plány. Antuka se kompletně vymění za moderní Tartan. Pískové doskočiště se přemístí na druhou stranu pod tribunu a navíc budou dvě. Vznikne také rozběžiště pro oštěpaře, nový koulařský sektor a vůbec poprvé sektor pro skok do výšky. Ten na Rychnovském stadionu dosud nebyl. V výšku můžeme trénovat jenom v hale a potom, když děti jedou na závody, tak jsou z toho překvapený, že, že výška je venku, nejsou zvyklí na odraz Tartanu. Takže to je, to je hlavní, hlavní změna, hlavní pozitivum. Toho, že se tady ten Atletický stadion změní a začne rekonstruovat. Celý projekt je připravený tak, aby vyhovoval především požadavkům místních škol. Na hodiny tělesné výchovy sem chodí masarička, javornická, kolovradská i gymnázium, často se stává, že se potkávají. Je potřeba, aby jsme se nějak domluvili a když tady bylo třeba jedno dostkočiště na dálku, tak byl problém. A takže z tohohle důvodu řešili jsme to tak, aby, aby jsme se tady mohli domluvit, aby, aby byli všechny, všechny ty sektory byly plnohodnotný a, a mohli jsme tady být naraz třeba čtyři. V zásadě pokud počítáme, že se rozvojem průmyslové zóny, zóny tady v Rychnově přibědou nějaký, nějací obyvatelé a předpokládám, že tady budou mít taky, buď to přivedou v rodiny nebo je tady založí a budou mít děti, tak celkem logicky chceme taky vytvořit nějaký, nějakou sportovní infrastrukturu pro to, aby ty školy a nakonec i sportovní kluby měly kde sportovat. Tomáš Kasper vede na základní škole Masarykova atletický kroužek. S novým stadionem by ho rád povýšil na oddíl a otevřel veřejnosti. My Myslím se, že nový stadion je velký impuls k tomu, abych to udělal, a, a myslím si, že to může být impuls i pro ty děti, třeba případně pro rodiče, aby jsem dali, že se tady něco nového postavilo, tak něco s tím udělat, nějak to, nějak to posunout. Většinu nákladů zaplatí státní dotace v rámci rozvoje průmyslové zóny. Výběrové řízení na dodavatele skončilo. Stavět by se mělo začít ještě letos.